Užitkovým automobilům se v našem pořadu věnujeme jen okrajově. Dneska se ale na test užitkáče docela těším, protože je určen především pro přepravu až 8 cestujících. Do dnešní doby byl v tomto segmentu etalonem Volkswagen Multivan. Ford Tourneo Custom začíná lehce nad 500 000 a tenhle konkrétní kousek stojí 741 tisíc bez DPH. A o peníze jde v první řadě. Co si člověk za necelého 750 000 korun kupuje? Pokud to vezmu z pozice řidiče, tak především velmi dobře jedoucí velkokapacitní automobil. Pod kapotou je dieselová 2.2 s výkonem 155 koní. Převodovka je manuální, 6-stupňová. Velmi musím pochválit umístění řadící páky, řazení je přesné a odstupňování jednotlivých rychlostních stupňů je na jedničku. Jako řidič se za volantem cítím příjemně. Celé pracoviště je orientováno směrem k řidiči. Palubní deska je podobná té, co známe z osobních automobilů značky Ford. Mám zde k dispozici i mnoho bezpečnostních asistentů a komfortních prvků. Za zmínku stojí například elektronický stabilizační systém ESP s ochranou proti převrácení, tempomat s omezovačem rychlosti, systém hlídání jízdního pruhu, autorádio s USB a Bluetooth konektivitou a ještě chvíli bych ve výčtu asistentů a komfortní výbavy mohl pokračovat. Jízdní vlastnosti jsou na míle vzdáleny klasickým dodávkám, které mají vzadu tuhou nápravu a díky tomu tendence na nerovnostech uskakovat a jsou trošku hlučné. Ford Tourneo Custom má vzadu taky tuhou nápravu. A z pozice řidiče musím říct, že nemám pocit, že by mi to na nerovnostech uskakovalo nebo že by zde bylo nějaké extrémní hlučno. Vůbec ne. Takže jak je vidět, když se chce, tak to jde. Ale já si to teď půjdu pro jistotu dozadu vyzkoušet. A je to tak, sedím přímo nad zadní nápravou a je to docela komfortní. Zatímco v mnoha konkurenčních vozech by jízda po rozbité silnici nebo po D1 vypadala asi takhle, tak tady je pohoda a je zde i ticho. A ticho je takové, že jsem schopen bez problému komunikovat z třetí řady sedadel s řidičem. Honzo, jak mě slyšíš vpředu? Super. Největším nedostatkem je asi logika ovládání palubních systémů a všudy přítomná tlačítka. Jinak je zde ale útulno a vůz je připraven odvést svoji posádku komfortně někam hodně, hodně daleko. Řidič určitě přivítá dostatek odkládacích prostor na drobnosti, doklady, různé dokumenty, nebo v zimě například na teplé pití, ale je tu i prostor na 1,5 litru velkou petlahev. A to už se dneska moc nevidí. Praktickou vychytávkou je držák na mobilní telefon. Mám ho pěkně po ruce a na očích. V Tourneu nehrozí, že mi po ostřeji projeté zatáčce zmizí někde na zem a odře se. Když se rozhlednu po interiéru, vidím příjemné materiály. Palubní deska a obložení dveří jsou z tvrdých plastů, ale ty mají vysokou úroveň zpracování a jsou dokonce příjemné i na dotek. Zkrátka se dbalo na to, abyste se v Tourneu cítili stejně pohodlně jako v osobáku. A s tím souvisí také výbava testovaného vozu. Z komfortních prvků stojí za zmínku vyhřívání čelního okna, které úzce spolupracuje s řídící jednotkou. Blíží-li se venkovní teplota nule, automaticky sepne při nastartování motoru. Velkým úskalím u podobných automobilů je nastupování na třetí řadu sedadel a vůbec manipulace se sedadly. Já jsem zastáncem toho, že vše by mělo být intuitivní a mělo by to jít i bez manuálu. Tak se ukaž, Forde. Příjemný je nášlapný práh. Jo, dozadu to šlo docela dobře. Zkouška variability. Pěkný červený kalounky. Funguje to hezky. Manipulace se sedačkama. Docela jednoduchá.
Mám tu jedno drobné ale. Když padly teploty na minus 10, nebyl jsem si úplně jistý kapacitou topení. Mám pocit, že trvalo strašně dlouho, než se interiér vozu pěkně prohřál a bylo zde příjemně. Motor se 155 koňskými silami je dostatečně výkonný a poradí si i s plně obsazeným automobilem. Vůz je vybaven i režimem Eco. Je-li režim Eco aktivní, je aktivní i systém Stop and Start a maximální rychlost automobilu je omezena na 110 km v hodině. A je to i logické, při plném zatížení znamená vyšší rychlost, zákonitě i vyšší spotřebu. A ruku na srdce, jestli pojedete z Prahy do Brna nebo z Brna do Prahy 110 nebo 130 po D1, je úplně jedno. Příjemným překvapením pro mě byla i spotřeba. Podle palubního počítače jezdím za 9,5 litrů. Přestože výrobce udává 6,9, já jsem čekal spotřebu kolem 10,5. A věřím tomu, že když člověk dostane auto trochu do ruky, bez problémů, to dá pod 9. Náklady na provoz. To je alfa a omega podobných automobilů. A neb, jak bylo řečeno na začátku, o peníze jde především. Slušně nastavenou startovací cenu Fordu Tourneo Custom kopíruje i cena povinného ručení a případná havarijní pojistka. Slušně lze vůz pojistit od hranice zhruba 5000 korun. Tourneo má příjemně nastavený podvozek. Krásně to žehlí nerovnosti vozovky. Pochvalu zaslouží i nastavení posilovače řízení. Pracoviště řidiče se mi moc líbí. Dlouho jsem si tak příjemně nezařadil. Přiznám se, že Tourneo je jedno z mála aut, kde bych asi preferoval spíš manuál než automat. Je skoro až k nevíře, že Ford dokáže udělat automobil s tak nádhernými, čitelnými jízdními vlastnostmi a do toho kydne tak nečitelné palubní systémy. Škoda. I když vezmu na auto nejpřísnější metr, mám k němu 3 výtky. Za prvý, palubní systémy. Za druhý, v minus 10 mi tady prostě byla zima. A za třetí, věnec volantu mi částečně zakrývá některé ovládací prvky. Ano, jde o prvky, které nepotřebuji ke každé jízdě, ale zakrývá. Vyhřívání předního a zadního okna, režim Eco a parkovací asistent. Ale jinak jde o neskutečně povedený automobil, který nabízí výborný poměr výkon-cena. Skoro se mi chce říct, Forde, máš u nás rezervaci v naši virtuální autosalonové garáži. A víš co? Já tě tam chci. Poslední dobou jsme o Fordu dost pochybovali. To je ale rázem pryč. Nové Tourneo Custom se mu totiž náramně povedlo.